Kdekoliv se budete v Collabimu nacházet a nebudete si úplně vědět, jak využít výstupy ať už analýz či různých dalších nástrojů přímo v Collabimu, neváhejte. Vždycky stačí kliknout vpravo nahoře na ikonku s nápovědou a popisek, k čemu je vlastně tato stránka dobrá. Načte se vám z brusu nová přepracovaná nápověda, která vám jasně, zřetelně a přehledně vysvětlí, o čem daný modul, ve kterém se zrovna v Collabimu nacházíte, je. Přidáme články a odkazy na články pro využití v praxi, například zde jak na kontrolu indexace, k čemu to použít, k čemu jsou další záložky na výsledném Excelovém souboru. Také přidáme hutné videotutoriály, které pro vás natáčíme a už jsou v podstatě protkány celou nápovědou. A také dodáme, jakým způsobem vložit data a jakým způsobem data přečíst.